Máme tady challenge, kterou spoustu lidí nezvládlo dotáhnout do konce. A podle mýho názoru jedna z nejtěžších challenge, kterou jakožto člověk můžeš absolvovat. A to je 100 hodin bez jídla. Zasrany! Proč se mi tohle video přehrálo téhle části? To není začátek, mtf. Jídlo je bez pochyby neodmyslitelnou součástí lidského života. A přesně proto jsem se rozhodl, že se ho na následujících 100 hodin dobrovolně vzdám. Jak se to ale podepíše na mojí náladě, báze? Že to není prývuž, vy jste doslova předešlej stream, jste mi psali, že tam Ogi o mně mluvil, posílali jste mi timestamp, já jsem na ten timestamp kliknul a hnedka potom jsem zjistil, že tam o mně nemluvil a reálně, ale jsem to video neviděl. To není A vztahu k lidem okolo mě? Tragicky. Však uvidíte sami. Přátelé, zbývá 66 hodin. Tohle goofy vyzvánění. Do konce týhle challenge já volám i Oli. Čau Oli. Cože to tak můžeš? OK, takže se ještě uvidíme s Olim. Challenge oficiálně začala, vy si teďka říkáte, ty kreténe, proč máš zase na countdownu 66 hodin, když ta challenge má mít 100 hodin. A nebo kdo je tenhle kretén? Vítám vás, já tady ze studia, jmenuji se Řeha. Přátelé mi říkají Řeha, ale jmenuji se Řehoř, ale můžete mi říkat Řeha i Řehoř. Ahoj, čau, dobrý den, zdravím všechny kočky, babičky i dědečky u televizních obrazovek. To je jednoduchý, protože už mám 34 hodin úspěšně za sebou. První den téhle výzvy se v skutku obešel bez nějakých větších komplikací. A to jsou ty, no dobře, nejsou to ty nejzajímavější hodiny, ale je to zajímavý start, který chceš vidět. 8 ráno. Normální lidi tak stávají, na mě je to extrémně brzo. Tohle... to bych nikdy nevstal. Takhle brzo, nepředstavitelný, to bych dneska musel stream vypnout přesně tak za 2 minuty a jít spát. To je můj úplně poslední míl. 7.29. Bam. Až na startování auta. Polekturuj to, toč to! No výborně! Co si jste, jo, tenhle kabel? Je to. Zároveň taky musel dojít k usnesení pravidel celé této výzvy. Petkol se zase ke mně teďka na několik následujících dnů nastěhuje, což znamená, bude potřebovat něco k jídlu, že jo? Co budu moct jíst já? Nic. Já bych si dal klidně i něco jiného než vodu, ideálně low calorie a rozhodně bez cukru. Zatím v pohodě. Máš to dobrý? Máme 17 hodin a 3 minuty dalšího dne. Den bez jídla už jsem zažil a zažívám ho docela pravidelně, protože dávám co? Dávám půsty, protože jsou co? Zdraví jednou za čas, no. Vznesli jste svoje pochyby. Já jsem půst nikdy neměl, já mám hrozně ten problém. Já mám dva problémy v jednom. Když se najím, tak mám obzvlášť nějakého většího jídla, jako třeba oběd, tak mám ten problém, že já jsem po tom jídle unavený a musím se většinou jít třeba alespoň tak na půl hodinky vyčilovat, než můžu zase dělat něco produktivního. Ale když nejím, tak mám úplně ten stejný problém, a to ten, že já jak mám hlad, tak se nedokážu soustředit na nic jiného, než na to, že mám hlad. Takže mi nezbývá nic jiného, než se pořádně najíst, abych nemusel potom myslet na to, že mám hlad. Co mám dělat? A já vím, že ten pocit toho hladu tě jako eventuálně přejde po pár hodinách, nebo minimálně takový ten nejhorší, ale prostě není tak jednoduché. Já věřím, že nejlepší, co můžeš udělat, je najít si něco, co vyhovuje tobě. Někomu vyhovuje jíst třeba jednou za den nějaký fakt obrovský jídlo. Ale je v pohodě. Mě třeba vyhovuje mít 5 jídel za den, ideálně. Tím, že máš nějaký 3 větší jídla a ty 2 jsou nějaký menší svačiny. A prosto oprávněně, po tom, co jste viděli, co jsem předvedl v automatech, to bylo fakt fiasko. Dámy a pánové, Honza se úplně posral. Třeba 2 hodiny nejedl jídlo. A jenom je tak hotový. Já jsem úplně nasranej, já jsem úplně podrážděný. A ten den už jsem toho měl fakt dost. Tak jste měli strach nejenom o moje zdraví, ale i o Petkolovo zdraví, protože jsem byl nepříjemný jako prdel. Jsem příjemný? Nepříjemný jak prdel. Dle jeho slov teda. A to jsem byl bez jídla jenom 6 hodin, ale v moment, kdy se usadím, vím, že prostě to jídlo nebude a připravím se na to, tak je to v pohodě a ten den zvládnu. V tuhle chvíli už je to teda 34 hodin, už to začíná být docela blbý. To mě naštěstí nic z toho teďka netrápí. Takže tak je zdravý. Já upřímně nevím, co je jako vědecky nejvíc zdravý pro tvoje tělo. Tím pádem to nebudu ani nějak zabrouzdávat, ale hele, nevím upřímně, jestli pusty jsou nějak nezdravý nebo něco takového. To fakt nevím. Ale myslím si, že když si najdeš něco, co tobě osobně vyhovuje, tak je to jako hlavní. Trápí, jo. Ale jak se to sem dostalo? No, já nevím, já o tom nic nevím. Já v ruce nesu tu šumku za 1200 a Petr říká, pečivo neberem, to je drahý. Varana, jak zmi. Sousedi teďka omítka jim padá teďka na ksich, někomu padá omítka z nosu, někomu na hlavu, no nic. Z toho...
Din je samozřejmě dlouhá doba, jsem si to úplně vědomý. Já totiž, já miluju jídlo. Jsme se všimli. Když jsem byl malej, tak jsem ho možná miloval trošku moc. A další věcí je samozřejmě to, že jídlo je velkou součástí současné tvorby, že jo? Pojď, já přisednu, nestresuj se. Nutný říct, chci hodit takovou backstory. Nejdýl, co jsem byl já bez jídla, budou podle mě 2 dny. A to je takový to, že seš fakt nemocný. Zvracíš, chodíš zvracet celou noc. Nic v tom žaludku prostě neudržíš a po těch 2 dnech si dáš suchý rohlík. To jsme zažili všichni. Ale víte, kolik je 100 hodin, kámo? To je třeba, kolik je 100 hodin, to je třeba. Já teďka, když jsem měl takovou tu, nevím, jestli to byla otrava jídlem, je to dost možný. Tak nejhorší bylo, že já jsem to měl den před Vánocema, takže já jsem samozřejmě měl nějaký obrovský jídlo na Vánoce. Fakt jsem měl úplně nejvíc zvláštní stravu, asi 3-4 dny a trvalo mi tak týden, než jsem to než pořádně se mi ten žaludek dal dohromady. To je asi reálně nejdelší doba, kdy jsem měl nějaký střevní potíže. No dobře, nejdelší doba možná ne, ale i tak to prostě ty střevní potíže jsou jedna z nejvíc nepříjemných věcí. A měsíc? To jsou třeba 4 dny, ne? Měsíc, správně. To je prostě. Když neboje žít 4 dny, 100 hodinu zdravého jedince vede hladovení v prvních 2-3 dnech. No dobrý, ale my se teďka bavíme o tom, jestli je zdravý pust v tom smyslu, že nejíš třeba jeden den. Samozřejmě, že když nebude žít 100 dnů, tak to už není jako úplně moc zdravý, jo? To vám se nebavím, já si myslím, že Ogi to myslel tak, že když má nějaký pust, tak ho mývá třeba na 24 hodin. Prostě strašně dlouhá doba. Tudíž vím, že to bude náročný, vím, že to bude na hovno, vím, že budu brečet, vím, že budu zesláblej. Zvážil jsem se na začátku téhle challenge, uvidíme, kolik budu vážit po těch 4 dnech. Je to... Moment, 100 dnů, 100 hodin! 100 hodin, žmarja, jsem se přeřek. Moment, co tady bylo? Brečet, vím, že budu zesláblej. Zvážil jsem se na... Ne! Oki vycenzuroval feed pics. Na začátku téhle challenge uvidíme, kolik budu vážit po těch 4 dnech, je to prostě jeden velký experiment. Kluci, musím se zeptat nejdřív vás, pánové, jaký máte predikce? Dovolil jsem si do studia pozvat 2 z mých nejlepších kamarádů, kteří mě znají skoro celý život a ví, jaký mám vztah k jídlu a k tomu, když se jídlo nedostane. Takže tady jsou predikce. A jak ti můžu říkat? Filipku, Sašo, jakou máš predikci, kolik si myslíš, že vydržím? Doklepu to do toho 4. dne. Jo, ale budeš nepříjemný. Budeš takovej nesvůj. To už jsem teďka. Počkej, vlášť se vypne ta kamera, já ho seřežu. Jaká je tvoje predikce, Petr? Ve středu to bude krizovka. Středa je za to je 3. den? To je 3. den, no. Čtvrtý. Ne, nevím. Počkej, dneska je, kolik dneska je druhý. Kámo, to je 5 dní, vy jsi říkal 4, to je 5 dní. 4 dny a 4 hodiny. No, tak to je 5 dní? No. No, ty si myslíš, že to doklepu až do 4. dne? Jo. No. 4. den ve středu si půjdeme. Mr. Beast takhle přežil asi 15 dní bez jídla. Z doktora pak už to nebylo zdravý. No, ono to jako není zdravý po celou tu dobu, jak už je to nějaká delší doba. Teda zase, jak říkám, nevím, nejsem expert, ale i v tom Mr. Beast videu to bylo znát, že jako fakt neměl energii, byl většinou z těch dnů totálně mrtvej. A jako očividně to nebylo něco, co by mu úplně prospívalo v moment, co to bylo po nějakou delší dobu. Třeba na running nebo tak, okay. A ty se tam prostě rozbrečíš, že už na to nemáš, že vole si tekon zžral půl roku na hovno, vole, že to bude že ti to všechno dojebe, že jsi unavený, nemůžeš stříhat, musí být jiný. 4 dny, ale nedáš to až do konce. Rozbrečíš se a budeš mě prosit. Peťo, aspoň křupku. Tak to rozhodně nebylo. No a teďka, letíme za Olim. Čau. My jsme se ještě neviděli. Ještě jsme se neviděli, oficiální tuberský pozdrav. Naše produkce si dovolila na set natáčení jako rozptýlení pozvat jednu živoucí fosíli, Oliho. Já každopádně mám takovou jednu věc. Bože. No. Kámo, já jsem věděl, že to, já jsem to říkal v autě. Mám tady maso, kečup a sýr. Má tady kečup, maso a sýr. Už jsem docela splasklý, jo, vidíte to lidi? Prolíny je fakt, jo. Kámo. Oh, prolíny je. Bifidus acti regularis. Z toho se sladce žije, to je ta chuť. Jdu vybrat penízky na čertíka v lokši. Tak to natoč, to hlavně natoč, kolik má. Ale hele, takhle, když někdo má brutální hlad, tak na něj vytáhnout jídlo, se kterým se nepodělí, že nejvíce zákeřní krok. Peněz. Nula. Nula. Doslova jsem v mínusu zatím v tomhle videu. Jsem neměl zaplacený internet, mě odpojili. A přesně proto, přátelé, na scénu přichází KitKat. Tohle je, přátelé, novej KitKat Festive Friends. Jedno tohle balení obsahuje spoustu výborných čokoládek plněných křupinkami. Tohle je něco, co by Ogimu v tuhle chvíli určitě zachránilo život, ale on si to dát nemůže, takže se tady dopřeju já. Počkej, já tam dám koude, jo? Nebudu lhát, KitKat je docela chálečka. Nebudu lhát. Což je tu křupinky? Jedná bez křildovky. KitKat edici. Bez způsob, kterým je to balený, vám samozřejmě umožňuje snadný sdílení s vašimi přáteli. Nemám nikoho jiného. Petkole, ochutnej to a můžeš mi upřímně říct, jestli ti chutná nebo nechutná. Je to fakt v pohodě, jo? Můžeš říct cokoliv. Je to fakt dobrý. Je to skvělý, viď? Já jsem si to myslel. Zkráceně řečeno. Chat, víte, co mi přinesla babička?
studentskou pečeť. Kamaráde, tohle je dobrot. Mňam. A já myslím, dva tábory. Jsou lidi, co milují studentskou pečeť a jsou lidi, co nesnáší studentskou pečeť. Není nikdo mezi. A já jsem ten, kdo tohle miluje. Kdyby někdo spolupráce, OK, kontakt bg@gmail.com, OK, jenom říkám. Čeno, jestli prostě máte rádi KitKat, tak tahle vánoční edice vás rozhodně potěší. A pro ty z vás, hele, co vyžadujete nějaký ty bezlepkový, jste safe. KitKat na vás myslel. Takže tohle cestou bych chtěl KitKatu strašně moc poděkovat za sponzorování dnešního videa. Bez vás by se to samozřejmě neobjel. Končíme. Já nezávidím lidem, co nemůžou jíst lepek. No, co nemůžou lepek všeobecně. Asi 4-5 let zpátky jsem měl jedno fakt jako skoro celý léto, fakt nějakou podivnou věc se žaludkem, kdy nikdo nevěděl, co mi bylo. Mě prostě non-stop bolelo břicho a já jsem nevěděl, z čeho to bylo. To bylo možná i další dobu, to bylo tak 7 let zpátky, si myslím. A vůbec nikdo nevěděl, jestli to byla alergie na něco, nebo jestli jsem nemohl nějaký jídlo. A v jednu chvíli tam bylo i možnost toho, že nemůžu jíst lepek. Já nedokážu popsat, jak moc mě ta představa děsila, že bych si nemohl jen tak dát klasický rohlíček a prostě kompletně celou dietu bych musel mít bez lepku, která ti vyjde i docela výrazně dráž, bohužel. Takže absolutně to nezávidím lidem, co to takhle mají, protože já jsem se jenom dostal do fáze, kdy to byla jako možnost a byl jsem to úplně zděšený. A by the way, nikdy se nepřišlo na to, co mi bylo. Pak jednoho dne z ničeho nic, to přestalo a byl jsem v pohodě. Nic se nezměnilo, prostě můj žaludek si řekl, že na nějakou dobu prostě přestane fungovat, nevím, co mi bylo. Dobrý, končíme, tak jo, balíme to. Čau. Hele, čmaj znovu ještě jednu na cestu a vy to zkuste taky, je to fakt beka. Čertík vlogši, přátelé, hele, napište do komentářů, jestli máte rádi čertíka vlogši. Ole, měl jsi někdy čertíka vlogši? Já jsem doteď nevěděl, co to znamená. No, kámo, 34. hodina, takže zbývá ještě tak 200 mimo dadem. 200 hodin? No. Myslím, že to je 100 hodin. No, dítě. Tak kolik je 100 minus 36? 200. Ty jsi říkal 200? To jsou olivy, nebo co to je? Kam to je párek. Jaký to máš? Je to nejlepší jídlo mýho života. Hodně štěstí, zdraví, šťastný a veselý. Šťastný nový rok. A všechno nejlepší k narozeninám. A ke svátku. A já bych tam hrozně chtěl jít taky na ten kolotoč, ale mám problém, nemám s sebou malý dítě. Holi, kolik ti je? Já nevím. Já jsem se chtěl zeptat, mohl bych se taky svést. To, co bude teď následovat, je jenom velká schoda náhod. Mám si půjčit dítě? A vy to rozhodně v... Já mám pocit, že Kitka, když s Olim nebude dělat další spolupráci. V běžném světě nepraktikujte. Ahoj, jak se jmenuješ? Kubo, ahoj, já jsem Honza. Už se začínám stydět, kámo. Čau, Oli, čau. Je to hrozně dlouhý, já chci pryč. Jo. Ne, ono běží další, ne. Už jsi někdy viděl, že by nějaký... Hele, říkajte si, co chcete, ale ať je vám kolik let chcete, tak když jste muž, tak nikdy není pozdě na to jít na skákací hrad. Skákací hrad tě nikdy neomrzí. Nikdy. Co? Někde čeláš? 20 kalorií za celý dnešek v plechovkách. Měl bych zase přijít na vodu, já vím, ale... Balk balkuje, že jo? Jsem v balku, takže... To asi na hovno výmluva, co? 39. hodina. Při představě, že mám teďka jídlo v puse, mi stojí... Hovada, vy tady máte... Možná takhle velký hlad jsem asi nikdy neměl. Kámo, umírajícího, vyhladovělýho. Podívej, jak jsem hubenej. Čum. Vidíš to? Jsem na druhém dni a mám tak enhanced smysly. OK. Tohle voní jako 45 hodin bez koupele možná, tak Petře, s tím bych taky něco udělal. Ruku na srdce. Tadlensta challenge není náročná fyzicky, protože prostě bez jídla lidi přežili už měsíc. Ten psychický pain, to je to, co mě dělá neklidným. Ozvem se zítra. Čus, pic. Řekli jsme, že se... Já bych tady tyhle ty challenge nezvládl, to... Ale to za toho Gio respektuju, já bych tohle to fakt nedal. Mě by to za to video nestálo. Já bych se prostě musel najíst. Pozvám zítra, bylo 10 minut a hrajem pravda nebo úkol. Úkol? Dokonce hry buď nahý. Je úterý, přátelé, 9:29. 3, 2,
jedna za kus dobrýho jídla bych teďka fakt zapíjel, kámo. 44 hodin do konce, jak můžete vidět na countdownu. Připadám si, kámo, jak kdyby mě vysával nějaký mozkomor. A ne jako, že by mi sál pér, mě prostě jenom vysává ze mě život. No jo. Ztrácím všechny svoje gains, ty vole, v týhle challenge. To jsem v balku. Jste poznali, co, že balku, že jo? A to je jediný štěstí, že mi o to nepíšete do komentářů. Zkuste to. No, tak kámo, hrnek. Já už poslední dobu taky potřebuji přibrat, protože já když jsem poprvé měl těch 80 kilo, někdy rok zpátky, tak jsem měl cíl zhodit na takových 68-70. Já jsem se teďka nedávno vážil a zjistil jsem, že vážím 65, tak jsem si říkal, OK, tak to už bych možná mohl něco nabrat. Hrnek kávy obsahuje 2 kalorie, takže já si udělám kafičko. Kluci tady v poledne nebyli, byl jsem tady sám a rozdížil jsem se po bytě. A kámo, ta cibule vypadá tak strašně lahodně. Takhle bych vzal tu cibulu, rozkrojil bych ji a takhle bych do ní dipnul celou. Seznamte. A nejhorší je, že já teďka jak budu měsíc pryč, mně se nechce věřit, že si tam tu stravu, myslím si, že se zvládnu stravovat dobře tak, abych nejedl hovna, ok? To si upřímně myslím. Ale nemyslím, že se mi to podaří rozpočítat tak, abych přibíral nějakým ideálním způsobem. Já si myslím, že budou dny, kdy nebudu skoro vůbec jíst a myslím si, že budou dny, kdy se absolutně brutálně přežeru. Tohle je paleta. Ale doufám, že to tak nebude. Určitě to bude skvěle vyvážená dieta. Oh, můj bože. Kuráda, to je španělsky? Jo. Señore, paleta, curada. Hele, nemá cenu to přehrávat, já prostě... No je, řekni, jestli jsi to způsobil. No jo, Dobrý je, že cokoliv, co bude Petr žrát v průběhu téhle challenge, tak já můžu dohnat potom, že ta challenge skončí, takže... Doufám, že mi tam něco necháš, ty svině. Chcanky. Mám 2 zprávy. Jedna je dobrá a jedna je špatná. Petře, kterou chceš slyšet jako první? To dobrou. Vyhrál jsem víkendovej kurz kreslení pravou mozkovou hemisférou. Máš jenom levou. To je ta mozková hemisféra. Ta špatná je, že mám pořád hladká. Mám tady čokolády s tvářema českých tvůrců a já vám na každý z nich řeknu jednoslovně svůj názor, OK? Rady, sex bomba, porty. OK. Souhlasím, true. Roblox, Fizi, businessman, stay 12. Fyziho bych lépe nepopsal, to je businessman jak blázen, obzvlášť s fizi drinkem. Jo, tam ještě pravidlo, že ty slova se nesmí opakovat. Reakční chcanka. Neříkal jsi jedno? Tohle by o mě určitě neřekl. Na slově. Chcanka. Andrejka Julie, cecky. Já ti ukážu, pojď. Jo, to je tahle slečna. Ne, třeba jsem potřebuji po... Jo, nelže. Jdeme dál. To nejlepší nakonec. Ogi, současně nejlepší content kreator na československý YouTube scéně. Jo, jedno slově. Frajer. Kámo, teď já jsem jak Flintstone teďka. Petře, neschovávej se. Honzo, neschovávej se. Já se neschovávám. Já se přece ale vůbec neschovávám. Můj táta je truhlák, takže táto, tímhle tě zdravím, tohle je pro tebe. Tady bych selhal. Promiň. Oni ti to k tomu prostě dají nůž a je nabroušený jako čum. Mě už nebaví být jako imbecil, takže... Tak já kdybych takovýhle vtípeček udělal, tak já bych asi někoho omylem protože já jsem tak neskutečně nešikovnej, že to není ani to možný. To sundám. No, to si spomohl. Proč tomu neposílej nám? Dámy a pánové, jestli jste někdy ochutnali takovouhle šunku, tak nám to napište do komentářů, ale až potom to si koupíte mikiny. Bohužel veškerý záběry, na kterých Petkol ochutnával tuhle šunku, jsme ztratili. Jako náhradní program jsem zvolil TikTok, který mě v poslední době pobavil. Anyway, víte, jak se říká Šnekovi, který je čermej? Co to tady je za půvabného mladého chlapáka? Počkej, jak se říká Šnekovi, který je... Cože? Anyway, víte, jak se říká Šnekovi, který je čermej? On to řekl tak rychle, že já jsem nestihl ani zareagovat, on to řekl tak rychle, že můj reflex nestihl reflexovat. Teď jsem to opravdu zaskočen, teď jsem reálně zaskočen. Če, nepíšte to vy dementi, dostanete permu a pak mi budete brečet v unban formuláři. Kočka mi přišla přes klávesnici a já jsem dostal ban. Naser si, nikdo ti nedá unban, ty vole, nemáš být dement. Nevymlouvej se, idioté. Fakt dementi, neuvěřitelní. Mám reálně říct, jak se cítím. Na hovno. Píči. Kurva, zasraný.
Hele, ty vole, tady je hodně kostýmů, co? To je relatable. O, podívej, kolik jsme toho nakoupili, kámo. Proč se směl? Tady ten nejpostiženější masový vrak na světě. Vypadám děsivě. Tak mám začít působit seriózně. Bady odo, do píky. Yes! Konečně kvalitní reference v Ogio videu. Blinders. Tohle seš ty, když se jdeš vykalit a píš. Tohle už ne. Čiš svoji ex potom. To seš ty, kámo. To seš ty, protože furt čišuješ tu holku, která tě nechce, která o tebe nemá zájem. Co se v těch Ogio videích děje? Jsi měl umřít, vole. Máme 7 hodin a 30 minut ráno. Na zítra je naplánovaná velká akce, kterou naplánoval Petkol pro mě. Jediný, co mi řekli, je, že jedem do Prahy. Takže se uvidíme ráno. Svět promění se hned, když zavřeš oči, budu vyprávět. Máme tady poslední plnej den bez jezení. Zbývá něco málo přes 24 hodin a my jedem na výlet. Do Prahy. Mám to udělat youtubersky, já to udělám youtubersky. Kam jsi mě to zatáh, ty vole? Kde to jsme, Petře? Jsme v Praze, ale víš kde? Nevím, my jsme v Sapě. V reálu jsem Petrovi koukal do navigace, když to nastavoval, takže to nebylo žádný překvapení, že jsme tady. Strašně moc let už toužím po tom, že to ochutnám. A nečekal jsem, že to bude zrovna při příležitosti, že neochutnám vůbec nic. Takže seš pěkná mrtka. Napište mi do komentářů, jestli máte rádi. Měl jsi koupit něco do zálohy, aby to ochutnal hned potom. Sapo? A pokud byste chtěli vidět full video ze Sapy v mým provedení. Tyhle, ženská za volantem ani mě nesrazila, kámo. No. Vždyť já mám respekt týhle jako kultuře. Jo? Tak to přečti. No. Půl druhý odpoledne, dokonce challenge zbývá něco málo pod 22 hodin. Status je mi úplně na hovno. Ty se směješ? Ondro, mě je úplně na hovno. Mám tady nějaký poznámky, jsou to moje objevy a pocity, jo, z průběhu challenge. Pro rozpílýho chlapa je zdraví se dvakrát denně vysrat. Já už jsem nesral 3 dny. Ano, díky za ten zoom. Zjišťuju, že dny bez jídla jsou strašně prázdný, kámo. Je to jak kdyby sis odepřel jednu z největších radostí tvýho života. Jsem smutnej poslední dny, jako fakt. Teďka musíš pustit tu Sigma hudbu. Já nežiju proto, abych jedl. Já jím proto, abych žil. Začnou ti hrát Sigma edity, fitness rada, zaplaťte si můj fitness kurz. Jídlo dělá člověku radost, kámo. A říkám, nejvíce to podepisuje na mém psychickém zdraví, protože ty dny jsou prázdný, jsou smutný. Se těším na tvůj mentální breakdown, si kousneš do bagety. Měl si tam raději zavolat pak nějaký doktory, jako Mr. Beast. Bageta. Kámo, já jsem si představil, jak si dám něco strašně dobrýho. A když jsem si myslel, že už nemůže být hůř, tak bylo ještě hůř. Dnešek je pro mě psychicky nejtěžším dnem, určitě. Ale je tady jeden člověk, který si řekl, že mi ten den zlepší, kámo. Instagramová legenda, jeden z nejlepších zpěváků v republice, si řekl, že mě podpoří v mojí těžký challenge. Víte někdo, kdo je? Jan Marek Pardubičan. Poslal jsem mu hlasovku. Ahoj Honzo, já jsem jenom taky Honza, to je dobrá náhoda, ale napadlo mě, jestli bys pro mě neměl nějakou písničku na rozveselení, protože mám velký hlad. A Honza mě, přátelé, nenechal ve štychu a přišlo mi od něj video. První extra klasy, musí to bejt jiná fokul, jak svincilový a oslovovat davy milionový. Díky za zlepšení dne. Banger, banger. Kámo, to je fakt, jak kdybych poslouchal Kubu, když čte jakýkoliv asijský text, to je fakt jedna ku jedné. Počkej, jaká se jedný čelba. Našel jsem poznámku, kterou jsem si psal ve 2:03 ráno. Na co mám největší chuť? První poznámka, dobroty. Druhá, donuty. My jsme dneska byli na pice a ještě mi tady kousek z té pici zbyl, já se na stream, teda po streamu tak nadlábnu, kamarád. No jo. Kluci si koupili durian, údajně nejsmradlavější ovoce na světě. Voní to jak svině, těším se na to. Voní to úžasně a já to samozřejmě nemůžu ochutnat, takže... Tady ta malá mističká 277 korun. To je mrdá, že jo? Jo. Kámo, to tak strašně voní. Fakt je to dobrý. Strašně dobrý. Napsání to tam nebylo, ale vypadalo to podle Google. Tak tohle těžce není durian, kámo. GG, oskemováno. Kámo, já jsem v životě nebyl ve voněvější asijské restauraci. Oh. Tohle je jedno z mých nejoblíbenějších jídel, kámo, na celém světě.
úžasný. Kámo, fakt, to je prostě... Rozpadá, Tomas. Tak tomuhle říkám pevná vůle. Tady v tomhle bodě bych se rozbrečel. Maso, to je... Já fakt nevím, proč já si tohle dělám, ty vole. Pro peníze. Asi jo, kámo. Už jenom něco málo přes 20 hodin. Kámo. Co pak pálí tě držka? Dobře ti tak. Já jsem si v Sapě nakoupil nějaký dobroty. Chtěl bych Sapě moc poděkovat za to, že... Kámo, já nemám žádnou energii už. Ze Sapy bych dal ještě full dedikovaný video a jedeme zpátky do Plzně. Čau. Jdu si koupit dobroty na zítřejší oslavu. Co se bude slavit? Já, kámo. To čerstvý pečivo ve výloze. Ty asi teda vlastně musím nakoupit. Jo, ty jsi vzal gluten free, kámo. Tak to ne. Vy co potřebujete ty vaše bezlepkový diety? Jste bety. Ne asi. Eat some lepek! Eat some lepek! Takže víš, jak se správně dělá pingu sound effect? Víš, chceš udělat pingu? Udělej pingu! Ty děláš kačera, vole, Donalda. Pinguje. Not, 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 not! Ne, jeho máma je vždycky. A pak tam... Tohle nejvíce akustické Ogi video, co jsem zatím viděl. Musíte táta. Co budeš večeřet? No. Já už vím, co budeš večeřet. Já taky. Já už vím, co budeš večeřet, kámo. Ale... Ty jsi zkousnul! Ne, jsem tam zabořil. Ty jsi zkousnul! Já jsem chtěl kousnout přes tuba. Já jsem to propít. GG scammed, prohraná sázka, unlucky, nejde nic, nejde nic. Honza už je v depresi, nechce mluvit s kamerou, nechce stříhat videa, nechce dělat nic. Teď jsem tady přemlouval na to, aby mě vůbec natočil, abych jako tady vám ukázal, co se má dělat. Já si jdu usmažit svůj smažáček. Ty vlázne. Rada, pokud vám takhle začne bublat olej, vemte vodu a chrstněte ho dovnitř. Ne, tak, miláčkové, tady to máme. Nevypadá to úplně 3 Michelin star restaurant type shit, ale vím, že to bude úžasný. Já se na tu... Ty hranolky vypadají hodně dobře. ...vrhnout a Honza se na mě může koukat, aby aspoň něco z toho měl. Vypadá to fakt hnusně. A vůbec to není dobrý, fakt. To takhle reálně vypadá tvoje spánková paralýza ve 3 hodiny ráno. Petr si tady smažil to jeho žužola bůžo a já jsem se snažil stříhat. No to prostě nešlo, kámo. Já jsem skončil u videí sídlem. Je to už 87 hodin, co jsem nejedl, kámo. To je opravdu dlouhá doba. To je fakt dlouhá. To je zajímavé, když něco nemáš. Vem si, že třeba lidi, co fakt prahnou po nějakých materialistických věcech, tak se pořád dívají na videa, kde jsou ty materialistické věci, po kterých prahnou. A pořád to sledují na TikToku, na Instagramu a tak nějak bych řekl, že chuť proto uspokojujou tady tímhletím způsobem a je zajímavý, že to takhle funguje. I když máš brutální hlad nějakou delší dobu, tak ti pomůže to, že se díváš na videa a fotky s jídlem. Doba. Jestli moje pusa zítra ráno nezažije orgazmus, tak jsme něco posrali. Právě překonáváme mark 10 hodin. Posledních zbývajících 10 hodin do konce challenge. To musí být ten nejdelší hodiny. A já jdu chrápat, takže se uvidíme ráno. Přátelé, sám tomu nemůžu uvěřit. Já tomu sám nemůžu uvěřit, ale dostali jsme se až do samotného finále. O můj bože. Člověka. Tohle je bez pochyby můj životní rekord. Do komentářů určitě napište, jak dlouho jste bez jídla. Nejdýl vydrželi vy. Tak 2 hodiny asi. A pokud jste na mě, přátelé, stejně tak pyšný, jako jsem na sebe teďka pyšný já, tak vás poprosím, let's go! Šlejděte like pod tohleto video, přihlašte odběr a mě tady už čeká hostina, kterou připravuju, takže se k tomu za... Normálně, tohle tak moc Hogimu přeju, to teda, proč jsem řekl Hogimu? Hogimu! To tak moc Hogimu přeju, to, že si můžeš konečně dát to jídlo po takhle dlouhé době. Normálně se mi zbíhají sliny, já to jsem nahezený. Malý okamžik posadím. Je čas se zvážit, přátelé, s dovolením. Pamatujete si, kolik bylo na začátku videa? Na začátku videa 87-10. 83,6.
Okej, co ti jebe? 6.5 kila za 100 hodin. Je to jenom voda, pročistil jsem si žaludek, pročistil jsem si střeva, takže jsem jenom teďka volný, jakmile se nažiru, tak to zase naberu zpátky, to není problém. Na začátku challenge jsem vypadal takhle, ale po téhle 100 hodinový proměně vypadám takhle. Ahoj, mám se nada ty kaloty. Jakože teďka může emoutovat? To je office. Ne, tak se... Jakých bylo posledních 100 hodin pro tebe? Hrozně těžkých, kámo. Fakt. Až na třeba jednu krizovku si vlastně žádný neměl. Jako dobrý, prostě pohoda. Je čas hodovat. Blázne. Nejvíce nezdravé jídlo jeden den. Ta šunka ale vypadá dobře. Ta šunka vypadá hrozně dobře. 100 hodin trápení u konce, já jsem se konečně dočkal. Jo, připadám si trošku jako nepokádo avokádo, to je pravda. A mě má tečou sliny, to je neuvěřitelný. To je nejšťastnější den mýho života. To je fantastický. Domácí málka nesmí chybět. A krkovice... Já Ogimu částečně závidím to, že on zhubnul tolik kil, a vypadá víceméně úplně stejně, mi přijde. Já reálně přiberu tak 5-6 kilo a ty vole, mám tlustou prdel jak Kardashians, to není ani možný. Co se sem dostala? Nádherná, úplně ukázková, kámo. Mám doslova stejný problém, já si musím koupit nový rifle. Vrací se mi síla i chuť k životu. Ty vole, mám furt ty nechty dojebaný. V prostředí gymu jste mě hrozně dlouho chtěli vidět a tak jsem si řekl, že vám to splním, protože kdy jindy jít na místo, který je... 40 kilo je dost pod váhou náhodou, ale já nevážím 40 kilo. Samozřejmě testosteronem než dneska. Kamo. Já si prostě permanentně ničím život těma challengema. Mě to taky baví sledovat, jak se ničíš. To je slabý plat, no. No. Vy víte, že na tomhle channelu rád hodnotím jídlo. Zatím všemu na tomhle stole dám. Ty vole, ta šunka vypadá tak dobře. Mám 16 z 10. Tuhle chvíli jsem... Jo, je to nezvoní. Jsi zdravej už. Mhm. O, oh, to voní. Voní to jak saponát. Já mám právě úplně celé voty. To je už jednoupka. A to musí být durian. Co jiného by to bylo? Není to třeba ananas? Asi nějakám. To je úžasný. Pokud se těsně po tomhle videu poseru, tak teď je ten moment, kdy vám to oznamuju, že se tak stane. Tak to je legendární foreshadowing. Hele, voda, rajče, 807 minusových kalorií. Kamo, to je plněný. Pane bože! Já jsem se zase udělal. Tady je tolik dobrýho jídla. Mr. Beast a doktoři říkali, že má den nebo víc začít zlehka, například rýží a tak podobně. No dobře, ale Mr. Beast nejedl kolik? 15-16 dní? Ogi nejedl 100 hodin, to si myslím, že se na tobě nepodepíše zas tak moc. Jako když znovu začneš. Říct něco rodině z tohohle? Bude něco zbyde. Ne. OK, jestli tohle to s ním a nedostanu hyperglykemický záchvat. To je kámo tohle. OK, jestli tohle to s ním a nedostanu Průměrná americká snídaně. Naprostá klasika. Hyperglykemický záchvat, tak jsem hrdina dne. Speedrun na cukrovku. Oh shit, mě nějak šoufl. A ještě tam pošlu do... Čím to může být, to jo? Tu grkovičku, že jo? Taky se určitě posláš. Fantazia. Ne, blbě. Já bych vám chtěl všem strašně moc poděkovat za to, že jste byli na téhle cestě se mnou. Bylo to naprosto strašný. A ku podivu... Prostě proč jak... Amo, on reálně 4 dny nejí, aby měl na jídlo úplně brutální chuť a pak se totálně zežere, aby jídlo celý další den nechtěl vidět. To je nejvíc nevyvážená challenge na českém YouTube. To teď není moc lepší, takže nevěřím, že to říkám, ale já už jídlo nemůžu ani vidět. Mějte se! Tak díky, že jste koukali a... YouTube, Twitch, to jsou borůvky, OK? To jsou borůvky, OK? To není krv. Čau. Čau. Dobré videjko, zajímavé, velmi zajímavé. Ale respektuju, že Hogi tuhle challenge... Proč se říkám Hogi? Proč se tak jmenuješ? Respektuju, že Ogi tady tohleto challenge dotáhl do konce, takže dávám like určitě, můžete taky mrknout na nějaký další Ogiho videjka. A nicméně, můžete dát like po případě odběr, pokud nemáte, a můžete nakupovat Nejsem milionář merch na bgmerch.cz a nebo první odkaz dole v popise. Pip, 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 pip.